Tamhle je ten velký most. A ty chceš dojít tam na tu skálu nahoru, jo? Ano. Že byl vlak? To je zase jiný, to je spodem. Jo. Aha. No, hezký ten pán, jo. Hezký cíl. Postihování památky. Ne, je to náš. Je to? A je to nedělní den. A to jsem si myslím, že říkal, že chodíme dřív. No, ten to frčí teda. Skutečně, jaký jako archaický. Jak už to může. A už jede táble. No, když zastavil, to je hodně archaika. Zamává, nezamává. No, zamával, dobrý. Hezký. Teď se vmeze. No.